Dobrý, chtěl jsem už říct večer, ale pro některé z vás to může být i brzké ráno podle toho, kdy se budete dívat na stream. Každopádně, pokud máte na hodinkách 17 minut a teda 17 hodin a tak zhruba jednu až dvě minuty podle toho, jaké máte seřízené a kalendář vám říká, že 2. října, tak potom vězte, že probíhá živý přenos. Živý přenos k jednomu z největších, v podstatě asi nejrozsáhlejšímu a největšímu dílu o depresi, který jsme natočili od počátku natáčení dokumentárního cyklu Život zazdí. K tomu, co vás vlastně dnes v průběhu těch následujících hodin čeká, si řekneme více za chvíli. Zdravím vás, respektive ze studia v Karlíně vás zdraví Jironým Janíček. A úplně úvodem by se slušelo říci, kolik dílů vlastně pro vás nebo vás v následujících hodinách, ale vlastně i týdnech čeká, souvisejících právě s depresí. Můžete se dnes večer vlastně těšit na první část, která, kterou jsme rozdělili do několika podkapitol. Ta část má celkem tři hodiny. Jednak se dozvíte více o historii deprese, respektive toho, jak nahlíželi dříve lékaři od antiky po Vlastně 19. až 20. století na depresi, jak se ji říkalo a také jak se léčila. Potom navážeme tím, jak deprese vzniká, respektive jaký je ten biologický pohled na vznik deprese, a potom také evolučně, jestli deprese. Je nám k něčemu dobrá, případně jestli vůbec není, jestli nám k něčemu slouží, jaké jsou také ty vědecké pohledy na depresi, jestli zkrátka může být v určitých chvílích funkční nebo není. Potom kratší část toho úvodu, respektive toho prvního dílu, bude věnována rozdělení deprese, medicínskému rozdělení, a už z toho bude patrné, a, a to je důležité zmínit a podtrhnout, že a začíná se to vlastně rýsovat tím úvodem, že není jenom jedna deprese, což je mimo jiné také cílem té několika hodinové práce, kterou jsme pro vás připravili, protože zdaleka nejde o smutnou náladu, zdaleka nejde jen o smutnou náladu, která se projevuje pěti, šesti symptomy, ale deprese je na jednu stranu pestrá, na druhou stranu neuchopitelná a častokrát také dost špatně detekovatelná. A o tom budeme ještě mluvit taky v rámci dnešního streamu. Po tom rozdělení medicínském bude řeč o stresu a tělesných onemocněních, protože jestliže je nějaký fenomén spojen s depresí, tak je to fenomén stresu, podobně jako u úzkostných poruch. Byť jsme se tentokrát snažili to vysvětlit s pomocí pana. Profesora Stuchlíka z Fyziologického ústavu Akademie věd České republiky a jeho kolegyně z Masarykovy univerzity v Brně poněkud detailněji. A u toho stresu jsem se chtěl zastavit z jednoho prostého důvodu, protože tam na vás zdánlivě čeká čekají takové dvě možná náročnější pasáže s vlastně náčrtem toho, jak se kortizol dostává Vlastně z mozku do těla, laicky řečeno, a co v tom těle způsobuje. Je to odbornější část, pro někoho možná hodně odborná, kterou samozřejmě můžete kdykoliv přeskočit. Pokud vás víc zajímá, tak se k tomu dá nejenom na internetu najít, ale i v samostatných knihách. Potom více do informací. Každopádně doporučuju tuhle tu část, pokud by vás zajímala. A nějakým způsobem byste se chtěli dozvědět víc, tak tak zastavit a víc se nad ní zamyslet, protože pokud jste nestudovali biologii nebo ty pojmy, které tam zazní, tak pokud vám nebudou na první dobrou zřejmé, tak to, tak to chce trochu překladu. Protože kdybychom zase šli dál do větší hloubky, tak jenom souvislostí mezi stresem a depresí bychom mohli věnovat opravdu hodně, hodně moc času. A i tak jeho tam dost na to, aby z toho bylo zřejmé, co všechno neléčená deprese podtrhuju. S námi může vlastně způsobit, a to jak na té tělesné úrovni, tak na té psychické úrovni, a spíš u toho stresuje řeč o té tělesné. Vyplývá z toho řada překvapivých údajů. No, a potom ten dnešní první díl nebo první část Anatomie deprese, jak jsme nazvali nazvali. Tu, tu první tříhodinovku o depresi, tak bude zakončena tématem sebevraždy. My jsme o sebevraždě jeden už konkrétní díl natáčeli, ale tady je to soustředěno více právě na tu depresi, na souvislosti které, nebo na souvislost mezi depresivním onemocněním a, a sebevraždou. Vysvětlujeme, jestli to, že já se dostanu do deprese a do jaké a jak intenzivní musí být, jestli to znamená, že automaticky přijdou také sebevražedné myšlenky. Dozvíte se více také o komunikaci Blízkých s námi, pokud byste měli někoho, myslím, s námi, pokud depresí onemocníme, pokud byste měli ve svém okolí někoho, kdo má ať už sebevražedné myšlenky nebo tendence, nebo je těsně před realizací, tak jak s ním komunikovat, co dělat. A tím bude první tříhodinovka uzavřená. Pokud by vás některá z těch kapitol nezaujala nebo naopak, byste o ní věděli hodně, tak stačí přeskočit, protože když se podíváte pak pod to video, které bude dnes večer zveřejněno, tak tam v tom obsahu si můžete libovolně, libovolně přepínat, tak jak už je to dneska standardem. Takže pokud ať už depresí trpíte, nebo se chcete dozvědět víc kvůli vašim blízkým, tak je to asi ta nejjednodušší cesta. Část druhá, kterou odvysíláme za přesně ode dneška za 8 dní, tak ta se bude týkat ambulantní léčby a léčby, léčby, v psychiatrických nemocnicích, odděleních léčby deprese, protože o hospitalizaci jsme už pojednávali, ale nepojednávali jsme takto zluženě o hospitalizaci s depresivním onemocněním. Bude také řeč v té druhé části o tom, čím je úzdrava, jestli se dá vlastně z deprese vyléčit. Poměrně dost času budeme věnovat také tomu, jak komunikovat vlastně s lidmi s depresí a co naopak, jak se chovat k sobě, pokud mám mírnou až středně těžkou formu deprese. Protože zhruba jenom subjektivně řečeno od té středně těžké deprese, už toho sám mnoho nezmůžu. A máme u toho druhého dílu hodně zajímavý epilog, který souvisí se všemi hosty, kterých bylo dohromady 15 nebo účinkujícími psychiatry, psychoterapeuty a dalšími odborníky z oblasti nejen péče o duševní zdraví, tak které s nimi souvisí. No a část třetí, ta přijde Další týden později, a tam, aby vlastně ten obrázek byl kompletní, tak tam se dozvíte, jak může prožívat depresi ten, kdo ji prošel, s jakými dalšími onemocněními může být spojena. To znamená, bude to výpověď několika lidí, kteří mají osobní vlastní zkušenost s depresí, a většinou i s jinými onemocněními. A už tady z toho zase vyplývá to, co bylo řečeno v úvodu, protože když se řekne deprese, tak většinou, nebo většinou, hodně lidem naskočí, naskočí smutek a nikoli závažná život ohrožující, život a zdraví ohrožující nemoc. A zároveň tam budete mít možnost poznat... Tu pestrost téhle té nemoci a taky neuchopitelnost. Tak tolik k těm třem částem, které původně měly být vlastně jedním, jedním dílem života za zdí, a k, z něhož jsme nakonec udělali tři, protože depresi jsme původně věnovali 20 minut. Když se podíváte do těch předchozích dílů, tak o depresi tam pojednáváme, ale na krátké ploše. A stejně jako jsme se věnovali panické poruše na ploše dvou hodin, protože o úzkostech jste se chtěli dozvědět opravdu hodně, tak stejně tak jsme vyšli stříc řadě z vás a zpracovali jsme vlastně téma deprese tak, jak nejlépe jsme uměli. Taky by se slušelo v téhle chvíli vlastně říci, co vás čeká ještě předtím, než zveřejníme Teď tu první část anatomie deprese, zmiňovaného dílu, tak po dnešním hodinovém našem povídání, chcete-li živém streamu, tak vás bude čekat taková hodinka povídání o tom, co bychom zhruba měli vědět o depresi, pokud jsme o ní příliš neslyšeli a nebo ji známe právě jenom na základě nějakých jako vlastních fantazí nebo toho, co usuzujeme, čím by mohla být nějakým smutkem a co bychom o ní měli vědět, abychom mohli druhým, případně sobě, kdy to ještě možné je poskytnout účinnou první pomoc. Potom také z toho může být patrné, nebo mohou být patrné takové čerty toho, čím je vlastně deprese pro klinického psychologa, pro psychiatra a pro psychoterapeuta. Protože jedna věc je mezinárodní klasifikace nemocí a, a výčet symptomů a druhá věc je klinická praxe, ambulantní praxe, praxe terapeutická. Tam je asi důležité i zmínit to, kde se vlastně opřelo osobní zkušenost, že, že v terapii bývá v celku jedno, jak se jmenuje přesně to vaše onemocnění, s kterým přicházíte, ale jde o sadu symptomů a co je pod nimi. Čímž také psychoterapie se podílí docela významně na destigmatizaci, protože vy můžete do psychoterapie přijít s nálepkou třeba smíšená úzkostně depresivní porucha a za pár měsíců zjistíte, že ta nálepka. Se zkrátka rozplynula tou prací a tou komunikací vás a, a, a psychoterapeuta. Protože e, skutečně, jestli něco psychoterapeuta nezajímá, tak e, jsou to jednotlivá označení pod tím písmenkem F. To neznamená, že by se v nich dobře neorientoval, měl by, a většina z nich jistě ji orientuje. No, a část toho e, Povídání té debaty, která vás čeká po dnešním streamu, bude také věnována krátce depresi jako život ohrožujícímu onemocnění. U toho jsem se chtěl zastavit taky na chvíli, protože jak v té debatě, tak posléze v první části dílu Anatomie deprese bude řeč o tématu sebevraždy. Jak už bylo řečeno, asi nejsložitější je vlastně identifikovat, vyplývá z toho identifikovat ty příznaky u dětí, ale přeci jen nějaké jsou, takže to se z toho dozvíte. A jsou-li tak jaké, a záleží také na tom, jestli to dítě je předškolního, školního věku, nebo jestli jde o dospívajícího, kde už se to třeba začíná víc podobat nám dospělým, pakliže se rozhodneme. Proto, že skoncujeme se životem. Na druhou stranu zase odkazuje na, na tu první část anatomie deprese, protože ne zdaleka všechno, co bychom si mysleli, že o depresi platí, tak skutečně platí, respektive o depresi, o, o sebevraždě. A zase v rámci debaty bude řeč, co, co, dělat, když. Co dělat, když ten blízký, blízký vykazuje určité známky, které signalizují, že o sebevraždě třeba přemýšlí. No a otevřeme dveře do světa, kterému se chceme, nebo do něhož chceme vstoupit v následujícím půl roce a budeme do něj vstupovat čím dál tím intenzivněji. A to je svět vlastně reality, Uh, uh, poskytování uh, psychiatrické a psychoterapeutické péče. Poněvadž uh, z médií a někteří z vás i uh, určitě osobně uh, uh, mohli zjistit, že nejhorší situace, co se týče objednání, co se týče ošetření, uh, už jenom třeba v ambulanci je v oblasti dětské psychiatrie, uh, je minimum volných uh, i dětských uh, Psychoterapeutů, to už vůbec nehovořím o tom, že je téměř nemožné sehnat dětského psychoterapeuta na pojišťovnu. Tohle jsou všechno témata, která, která jsou před námi, protože jedna věc je motivace a předávání informací, jak léčit úzkosti, jak léčit depresi a koho vyhledat, jak léčit závislosti, kde ještě máme. Trochu dluh vůči vám ohledně závislostí a respektive seznamování s tím, čím jsou závislosti a do jaké šíře a hloubky mohou jít. A tomu se budeme v budoucnu věnovat také tomuto tématu, ale chceme více mapovat tu realitu, protože jestliže předáváme tyhle informace, jak důležité je tu pomoc vyhledat, tak pak je důležité také říct si to B. To znamená, ano, je problém s s dostupností v oblasti dětské, ambulantní psychiatrie nebo i lůžkové a co můžete dělat i přes tuto situaci, kdy třeba ta lůžka opravdu nejsou. A jak říkám, ty dveře otvíráme dnes v té debatě v závěru, ale jenom trochu, protože do větší hloubky a tak, aby to mělo smysl a význam pro vás, tak budeme otvírat postupně, protože a tím se vracím k těm médiím. A nechceme, abyste zůstali jenom s tou informací, že je zkrátka péče špatně dostupná nebo nedostupná, abyste byli konfrontováni vlastně s tou tísní, která může jít z těch informací, protože ta tíseň vám neporadí, co ještě jiného můžete dělat. A odpověď je, že, že opravdu můžete, nebo reakce je, že opravdu můžete dělat těch věcí víc, zvlášť co se týče té, té psychiatrie, no psychiatrické a psychoterapeutické pomoci pro dospělé. Ale chceme se přiblížit realitě, aby to nevypadalo, že stačí se rozhodnout, zvednout telefon a, a začít se druhý, třetí den léčit, nebo za týden, nebo za 14 dnů. Co dělat, když, když zkrátka to není tak akutní, že potřebuji hospitalizaci, ale už to bolí a bolí to hodně. A teď mám před sebou ty tři, čtyři měsíce, než, než mě někde přijmou. A také, jak to vypadá v různých psychiatrických nemocnicích a, a na odděleních, což je také další etáž té, té reality psychiatrické péče poskytované u nás. A zase tak, aby vám to přineslo něco docela jiného, než jenom nějakou emoci, třeba vzteku nebo naopak radosti, že je skvělé, že se opravil někde pavilon, což, což je bez pochyby jako skvělá zpráva, ale jde o informace, které prospějí konkrétně vám, pokud máte nějaké trápení které souvisí s dušením zdravím a spadá do oblasti úzkostí, to podtrhuju, nebo depresí, nebo závislostí. Hodně provázaná všechno, tři témata. A co se týče té debaty, která začne po 18. hodině, tak té se zúčastní pan doktor Jakub Kerner, psychiatr z Dětské psychiatrické kliniky druhé lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice v Motolé. Společně s ním pan doktor Michal Kryl, psychiatra a psychoterapeut z Institutu sociálního zdraví Ciro Metodějské Teologické fakulty Univerzity Paláckého v Olomouci a pan doktor Martin Sajc, který je vedoucím psychologem, klinickým psychologem a psychoterapeutem v denním sanatoriu Horní Palata, při všeobecné. Fakultní nemocnici v Praze. Tito tři pánové budou hosty už zmiňované debat, debaty, která spíše otvírá, jak jsem říkal, několik těch zásadních témat, a ona vám může dobře posloužit jako úvod k tomu dílu zmíněnému k Anatomie deprese, ale i jako tečka. To znamená, můžete se nejdřív podívat, podívat na, na ty díly jednotlivé o depresi a potom si dát na závěr tu debatu, protože a, tam uslyšíte třeba něco, co jste a, co jste v tom, a, v tom v těch dílech neslyšeli. A co je třeba říct, že všichni tři hosté také vystupují, účinkují v, a, v, v tom dílu anatomie deprese, takže můžete také vidět trošku zase z jiného úhlu. No a než se dostaneme k osobním zkušenostem s depresí, což je vlastně takový jako bonus v úvozovkách pro dnešní večer, respektive pro dnešní stream, tak je tady poděkování, respektive čas na poděkování. Pak si dáme soutěž, krátkou pauzu a, a vrátíme se zpátky k tématu deprese. Poděkování patří bez pochyby společnosti Viatris, potom institutu Origanum, nakladatelství Portál, dále pak Inpatu, společnosti KSM Port a celé řadě jednotlivců, které uvedeme v závěru našeho dnešního povídání, protože to bych tady půl hodiny jenom četl jména. A každému z nich patří velký dík za pomoc a podporu při realizaci toho, co vás čeká nejen dnes večer, ale i za dalších 8 dní, a poté znovu za 8 dní. Co je ještě důležité říct, a napadlo mě to teď k samotnému dílu Anatomie a deprese, je to, že můžete třeba v druhé části narazit na oblast elektrokonvulzí nebo. Na, na, na další oblasti a bude to třeba jedna nebo dvě minuty. Tam lze využít docela šikovně toho, že můžete jít do hloubky v dílech, kterých, které už jsme natočili, protože třeba o elektrokonvozi pojednává jeden z našich dílů dokumentárního cyklu Život za zdí. A takhle je to v rámci hospitalizace nebo i v rámci psychoterapie, o které pojednáváme, a farmakoterapie také. Takže jestliže budeme v druhé části hovořit o psychofarmakologické léčbě a bude tam řeč jenom o několika antidepresivech, tak si to můžete docela šikovně v případě zájmu propojit s povídáním profesora Hešla o účincích nebo o tom, jak fungují antidepresiva v mozku, antidepresiva SSRI. Případně si to můžete ještě propojit také s povídáním s profesorem Jiřím Hráčkem v podcastu Hovory o duši v jednom z prvních kde jsme rozebírali to co se vlastně stane pokud polkneme pilulku tabletu prostě pokud užijeme nějaký lék a že vlastně nejde jenom o pilulky tablety že můžeme jakým způsobem taky můžeme užívat léky ale pokud je to specificky ta tableta nebo pilule, tak co se stane dál? Jaká je cesta toho léku až k ovlivnění, dejme tomu, nálady? A, a to je, řekl bych, velmi velmi přínosné povídání pro ty z vás, které tohle to víc zajímá. Možná, že by mohlo oslovit o to víc ty, kteří mají s užívání léku určité obavy. Věřte, že v tom nejste zdaleka sami, že nás takových je daleko víc, kteří třeba se na začátku zkrátka báli zít který jim předepsal lékař. Takže je to možná lepší než, než čtení důkladné příbalového letáku, ale na to existují různé pohledy jestli číst příbalový leták nebo nečíst. No a když se vrátím ještě na chvíli k tomu poděkování, tak náš partner tady, myslím, partner nakladatelství portál, partner života zazdí a samozřejmě i a, a samozřejmě i našich podcastů Hovory o duši, tak pro vás přichystal další knihy, jako při prvním streamu. Ovšem tentokrát udělal tři balíčky, pro vás. Já teď budu chvilku povídat o, o těch jednak o těch báječných knihách, které můžete vyhrát, protože nebo začnu logicky od toho, v čem ty knihy budou. V, v tašce s logem portálu, na které ještě kromě portálu také napsáno něco, co si přečtete, až, tu, až dostanete tu tašku. Já to teď prozradit nemůžu minimálně, protože tam pořádně nevidím. A v první dárkové tašce, kromě uh, jiného, bude uh, kniha, která se jmenuje Introvertka chodí na terapii. To je kniha, která vás seznámí s tím, jaké to je, když se trápíte úzkostmi a depresemi. Zpracovaná komiksovou formou. Uh, jedna ze známých komiksových umělkyň a introvertek, uh, Debí Tank, by o tom mohla vyprávět, jak se praví fanotaci a také vypráví ve svém novém komiksu, jaké to je, když chcete mít pod kontrolou každý okamžik svého života a pořád do kolečka vymýšlíte možné a nemožné scénáře, jejichž společným motem je katastrofa. Tak to, to je první kniha do, prvního, do první tašky. Druhá kniha je úžasná publikace Rolfa Zelina s názvem Hojení vnitřních ran, Jenom bych zacitoval krátce s anotace, Uštěpačné poznámky, chybějící slova poděkování nebo přehlížení, mohou zasáhnout něčí srdce stejně silně, jako nečekané odmítnutí či přihádce pronesená ostrá slova. I když budeme nadále fungovat navenek, psychicky jsme zranění. Pokud bolest z tohoto zranění ignorujeme, zůstává podprahová. Teprve, když ji přijmeme, můžeme uvolnit místo pro jiné pozitivnější pocity. Autor Rolf Zelen ve své knize ukazuje, jak můžeme najít odvahu podívat se a rozpoznat, co přesně v nás bylo zraněno, jak se můžeme postarat o svá zranění, vyrůst z nich a dokonce je uzdravit, jak reagovat co nejrychleji nebo s odstupem a jak vyléčit i ty nejdávnější rány. Tak to je obsah druhé kouzelné tašky od portálu. A konečně třetí je vynikající, vynikající kniha s názvem Co se ti stalo. Jestli jste si někdy kladli otázku, co jsem to udělal nebo proč jsem své chování neudržel na úzdě, možná je tahle kniha určená právě pro vás. Ostatní mohli nad vaším chováním uvažovat a říkat si, co je asi tak na vás špatného. A když ale přemýšlíte o svých pocitech, nemáme daleko k sebeobvinování, o no přemýšlíme, nebo z toho, co uděláme, nebo děláme, udělat jakýsi podivný standard. Jde o knihu, co se ti stalo, o knihu hluboce osobních rozhovorů, známé moderátorky Oprah Winfrey se špičkovým odborníkem na lidský mozek a trauma Brucem Perim. Tak to je knižní obsah třetí, třetí tašky. No a jako bonus dostanete tento krásný hrníček a negarantuju, že bude teda přímo tenhle ten. Na tomhle je napsáno Lidé plánují, Bůh se směje, portál co všechno nakladatelství portál nevymyslí. A, a můžete ještě dostat, ne můžete, dostanete dotažky od portálu. Ponožky zahřejí účtení knih, které mají duši, je tu napsáno a jsou v tom ponožky. Tak, no. Tak to je taková sada mít nohy v teple, udělat si čaj a, a začíst se do nějaké knihy. Tak, portálu děkujeme hlavně za dlouhodobé partnerství, za knihy pro vás a ještě by se taky slušelo a bylo by dobré říci, za jakých okolností můžete jednu z těch tří tašek dárkových od portálu získat. Otázka je zdánlivě jednoduchá, kdy poprvé jsme začali natáčet dokumentární cyklus Život za zdí. Zkuste si typnout možná i den, Každopádně jde nám o rok, měsíc a pokud se vám podaří podaří trefit i den, tak samozřejmě to bude nejlepší, ale vyhrává ten nejpřesnější z vás, který nám pošle správnou odpověď na adresu info-arsanima.cz abychom to mohli v klidu vyhodnotit ne teď během streamu, takže ještě jednou info zavináč arsanima.cz a kdy jsme začali natáčet fyzicky dokumentární cyklus Život zazdí a uvidíme se za chvilku. Tak a než se definitivně vrátíme k tématu deprese a budeme se věnovat jenom jí, tak jsem vám chtěl ještě připomenout jednu důležitou věc. V chatu, který máte k dispozici, tak tam můžete psát otázky, které se týkají subjektivního prožitku nebo prožívání deprese, co mě možná subjektivně třeba pomohlo při léčbě deprese, co bylo třeba nejtěžší, jak je to s léky, Případně s myšlenkami na sebevraždu, se sebevraždou samotnou. V podstatě máte možnost ptát se někoho, kdo s depresí zkušenost má. Takže jsem vám chtěl dát tuhle možnost, abyste se mohli ptát. A kromě těch expertních stanovisek a toho třetího, respektive té třetí části dílu Anatomie deprese, tak strávíme tu půl hodinu. Vlastně tím, že bych rád odpovídal na vaše dotazy, některé se tam rýsují, některé jsem dostal dopředu, ale tohle jsem chtěl, tohle jsem chtěl zopakovat, potrhnout. Takže prosím, když tak otázky dočetu a za dvě minuty se vrátím a, a začneme s odpověďmi. Tak a jsme zpátky u dnešního streamu, který souvisí s uváděným dílem Anatomie deprese, o depresi, respektive z jeho první části a s debatou, která bude následovat. Někteří z vás se ptají, jestli bude záznam tohoto streamu někde umístěn, bude umístěn přesně tam, kde je teď stream, to znamená na našich stránkách youtube.com život zazdí, stejně jako debata, která bude následovat, tak ta už tam taky zůstane, Podobně jako první část dílu, který bude následovat, respektive Anatomie deprese, i druhého a třetího, respektive druhé a třetí části. Takže záznam najdete, a, a pojďme na některé otázky. Byla tady otázka, která by spíš byla na, na psychiatra, ale já se pokusím odpovědět úplně obyčejně pacientsky. Jestli neléčená deprese odezní. Četl jsem od jedné nejmenované lékařky článek, že ano, že neléčená deprese skutečně po několika měsících může odeznít. Otázkou zní, proč trpět několik měsíců, a to dám úplně stranou. Zaměřím se jenom na svůj vlastní prožitek, protože o nic jiného se s vámi podělit v tuhle chvíli nemůžu. A neumím a ani nechci. V podstatě, kdyby se v mém případě nezačala deprese léčit včas, tak tady už nesedím, nepovídáme si, respektive nemluvím na vás a, a když to řeknu velmi zjednodušeně, možná by tu někdo snímal parte, pokud by k tomu měl teda důvod. Takže ano, s depresí se dá samozřejmě žít i, i delší dobu, ale tohle to je jedna z cest, protože pokud se propadnete z té mírné do středně těžké a ze středně těžké k těžké, pak ono ještě taky ta těžká má různé projevy, ale to všechno uslyšíte, uh, uslyšíte v anatomii deprese, uh, to přesné rozdělení, tak uh, jedno to vyústění je sebevražda, smrt. Uh, respektive pokus o něj, úspěšný, neúspěšný, takže uh, člověk taky může, skončit, může skončit, uh, skončit takže uh, celoživotně ještě z depresí je třeba na vozíku, pokud se podaří ho zachránit, anebo celkově třeba i mobilní. To je jedna varianta. Druhá varianta je, když si to promítnu na sobě, že už bych asi dál, skutečně, když jsem byl u toho parté, ne, jako nevydržel tu, tu vnitřní bolest. A dokonce jako ano, je možné mít deprese roky, ale předpokládám, že ta deprese, pokud je diagnostikovaná někým, tak je také někým léčená. A ten někdo je, je lékař nebo psychoterapeut. Dokážu si, nebo nedokážu si úplně představit, že to, čemu říkáme deprese, jako nemoc, nějaké závažnosti, kde už se začínají objevovat myšlenky na sebevraždu, lze zkrátka přežít a neříkám, že to možné není, ale... Investujete do toho obrovský, jako, obrovskou energii. Ne, nevidím k tomu jediný důvod, protože je tam to obrovské riziko toho, že že zkrátka ten život ukončíte sebevraždou. Ale nejde jenom o sebevraždu, protože i když bychom měli depresi bez sebevražedných myšlenek, tendencí a potom pokusů, anebo kdyby zůstalo v uvozovkách jenom u pokusů, nezdařených, tak a to bude velmi detailně rozebráno v anatomii deprese, tak vám hrozí celá řada tělesných onemocnění při tom naléčení. A ty, ty nemoci jsou ty nejrozšířenější, které vlastně, kterým se říká civilizační, ať už se jedná o kardiovaskulární onemocnění, je to samozřejmě spojeno s hypertenzí, ta nalečená deprese může být s rozvojem cukrovky, s obezitou a někdy i s onkologickými onemocněními, ale o tom budou mluvit daleko povolanější. Čili máte bolest vnitřní obrovskou a k tomu ještě paralelně s tím se mohou rozvíjet a často rozvíjí tyto, tyto nemoci nebo mohou se rozvíjet. Takže tolik k neléčené depresi a k jejímu odeznění, ale pravdou je, že ty názory a asi vycházejí z nějakého klinického pozorování nebo zkušenosti, že ta deprese odeznít může. No ale s tím rizikem, že, že, že zkrátka na konci, na konci bude smrt. Ale jak říkám, můžu v tomhletom ohledu mluvit jenom, jenom za sebe. Tak... Podívám se, jestli tady máme nějaké další otázky. Deprese může trvat dlouho a vrací se. Možná, když eliminujete příčiny, může se situace zlepšit. Jinak díky bohu, že existují antidepresiva a lékaři a terapeut. Přesně tak. Tady je třeba rozdělit dvě věci. Ano, deprese má tendence se vracet a zase záleží na tom, jestli se vrací to, co nám bylo opravdu diagnostikováno jako deprese, a pro co jsme byli třeba diagnostikováni, teda diagnostikováni, hospitalizováni na psychiatrii jako deprese, anebo jestli je to třeba úzkostná, depresivně úzkostná porucha, která za určitých okolností s námi opravdu může být v nějaké intenzitě, dejme tomu, celoživotně utlumená a výrazně nám může samozřejmě pomoct a pomáhá to všechno, co tady jedna z divaček zmínila a možná vůbec nejvíc společně s psychoterapií pomáhá i celá řada technik, kterých ale je, je na YouTube jako celá řada je otázkou, co, co vyhovuje vám, protože nikdy se nedá říct, a to je takový velký trápení, toho, že když se dočtete, že nejlepší na úzkost, teď udělám úkrok k úzkosti, je pokud každý den budete meditovat, nebo mindfulness je nejlepší, nebo Jacobs Jacobsnova relaxace progresivní, ne, není to tak. Na úzkosti nejlepší doplňkově, ne teď jako hlavní léčebná metoda. Je to, co vyhovuje vám. Jestli vám bude vyhovovat to, že budete půl hodiny ráno se dívat z okna a, a vypnete si v uvozovkách hlavu tím, že budete koukat jako na nebe a na stromy, pokud z toho okna takovýhle výhled máte, tak to bude bez pochyby působit na vaši psychiku stejně skvěle, jako na někoho může působit uh, už zmíněný, uh, už zmíněná Jacobsonova relaxace a, a, a nebo jiné metody. A protože uh, se můžete propracovat k tomu, že nazbíráte celou řadu dovedností, uh, které vám ale k ničemu nebudou, protože uh, vaše tělo je bude odmítat. Je, je, je důležitý, nějakým způsobem se jaky zeptat, jestli to, co dělá, mě vyhovuje, ale hlavně nenechat se znervoznit tím, co je nám doporučováno, že je pro nás prospěšné. Protože co odborník, to názor, a co člověk, hlavně okolo nás, to taky názor. Jo, někdo nám může, a často se s tím setkáváme, radit pohybovou aktivitu, ale my se můžeme, a v souvislosti s depresí se to stává hodně často, cítit tak zoufale, že třeba týden toho moc nenachodíme nebo skoro vůbec nic a pak taková rada působí kontraproduktivně, protože se budeme ještě víc trápit tím, že nejsme schopni udělat ani 20-30 minutovou procházku v lese. Čili subjektivně cílem je hledat to, co vyhovuje mě, to, co udělá dobře mě, co není prací, takzvaně, ale je nějakou Drobnou odpočinkovou aktivitou, a to si zařadit do života. A je jedno, jestli ta aktivita po, pochází z Číny, z Čech, ze Spojených států, je, je to, a ne, anebo jestli nás zkrátka třeba bude bavit, dělat si čajový rituál. Jo, no, je to prostě o tom, co cítíme. Jo, ne, ne to, co se ukazuje jako optimální, tak tady píše někdo, pokud máte příčinu deprese, tak to není deprese, ale depka. To byste museli zažít jinak strašné věci a z takové deprese se i dostanete. Otázka. Deprese je choroba a příčina je v mozku. Ano, to je pravda. Každému může vyhovovat něco jiného. Jinak o tom budeme mluvit tady, protože je tu, je tu na četu také řeč o, o, sebepoškozování, ale to se týká, mohli bychom si říct, že se to týká dospívajících hlavně, ale i někteří jako dospělí lidé se sebe poškozují. A to, že se sebe poškozují, tak to neznamená, že nemůžu dospět k sebevraždě. Můžu dvěma způsoby, buďže neodhadnu, to co, to, co, vlastně dělám. A může se stát velká nehoda, tragédie, a, nebo to je zkrátka čím dál tím silnější, intenzivnější a pak už k té tragédii vlastně spiju taky. Jsou to spojitý nádoby. Tady je potvrzení, ano, mám obezitu, cukrovku, astma. Možná bych, možná bych ještě Tak, podíváme se. Léčím se. Léčím se a mám myšlenky na sebevraždu, ale nemám. Teď mě to skočilo, omlouvám se. Léčím se, kde to bylo. Tak, abychom neslyšeli ticho, protože to, to nechce nikdo z nás. Teda možná někdo, jo, ale. Já ještě se na chvilku zastavím u psychoterapie, protože vlastně u jakékoliv léčby, u deprese, kdybych to věděl před tou první atakou, a o to jsem se chtěl podělit s vámi, platí, že čím dřív navštívíte odborníka, může to znít tak jako triviálně, tak tím jednodušší ta léčba bude nebo snažší. Jo, protože je rozdíl vyhledat lékaře při mírné formě deprese a potom při už těžších formách, jako třeba ta středně těžká, tak jak se to dělí, ale laicky řečeno, když už na sobě opravdu cítíte, že téměř nic nemůžete, už třeba ani nevycházíte z domova, už jste, už jste vlastně spíš jako na posteli a spíte, nebo zase naopak nemůžete spát a ta deprese vás pohlotí. Uh, možná, kdybych mohl něco vrátit zpátky, tak bych se zastavil u sebevražedných myšlenek, protože je dobrý nezdávat, uh, nevzdávat to ve chvíli, kdy na mě přijdou první sebevražedné myšlenky, nevzdávat tu uh, uh, potřebu podělit se s někým o to, že je mám. Uh, a nevzdat to na poprvé, když se třeba nesetkám s pochopením, protože si dobře pamatuju, že jsem využil jedný z četovacích služeb a tam to nebrali moc vážně, nějaký krizového centra, kdysi před, před léty. A tak jsem si říkal, tak to asi nebude tak vážný a kdybych se nenechal odradit touhletou reakcí, tak Taky to všechno mohlo trvat daleko kratší, kratší dobu. Ale zároveň je důležité vědět, kromě toho nenechat se odradit co nejdřív vlastně, co nejdřív vyhledat pomoc, tak je taky důležitý vědět, že bychom měli mít někde vzadu v hlavě na paměti, že čím víc to budou odkládat tak tím více také do té reality potom budu vracet. Že někdy je to o tom, že se člověk musí učit doslova číst, psát, rozhlížet se okolo sebe a, a normálně fungovat. A to může trvat měsíce a taky to trvá. Takže u některých, jak říkám, je to subjektivní a vyplývá z toho, protože tohle to jsou útržky ze života jednoho člověka, uslyšíte, v závěru toho, toho, dílu zhruba za ty dva týdny čtyři další lidi a tam zjistíte, že to je o docela jiných projevech, docela něčem úplně jiném a to je právě jedno z těch poslání toho, oč jsme se snažili ukázat, že deprese není jedna uniformní nemoc, která se dá zrentgenovat a přesně jako dokonale na milimetr popsat a říct ano, tak tohle je, je deprese. Tohle je hezká poznámka od jednoho z vás. Každému může vyhovovat něco úplně jiného, kde jaká banalita. Ano, přesně tak. Může nám pomoct v rámci ať už dolečování nebo prevence stresu, což je hrozně důležitá věc. Opravdu, kde jaká banalita, která nám prostě bude dělat dobře. Tak, ještě se tady podívám. Tohle, tohle bych si dovolil přečíst údajně, že se deprese, alespoň část, že deprese je dělena na dva základní typy, píše jeden z vás, nebo jedna z vás, a to exogenní depresi vyvolanou vnějším traumatem a endogenní, tohle už neplatí. A dozvíte se, dozvíte se v, v, té první části, kterou vám pustíme dnes, toho dílu, proč to tak je. To je vlastně co si, co se ještě před nějakou dobou vyučovalo, co se psychiatři učili rozdělovat takto depresi, ale deprese už se rozděluje docela jiným způsobem. Velmi hezky o tom mluví pan profesor Hešel a nejenom on, proč už tohle je starší pohled a naopak pan profesor Libiger, známý český psychiatr, tak ten říká zase v čem, v čem je třeba možná zajímavé se, se držet těch, to, toho původního starého rozdělení. Tak, vidím, že tady hodně, hodně řešíte paranoju. E, potom... Tady někdo píše, podle mé zkušenosti to neberou vážně ani při osobní návštěvě centra krizové intervence v Bohnicích. E, já musím teda říct jednu věc osobní, že e, jestli jsem se setkal s opravdu profesionální péči a pomocí, a tady vidět, tak je to individuální, tak to bylo právě v centru krizové intervence v Bohnicích. Jenom zkrátka se musíte smířit s tím, že když tam jdete třeba s úzkostmi, že před vámi může být jeden, dva lidé a, a počkáte si zkrátka. Ale za to bychom měli v úvozovkách poděkovat někomu jinému, ne místnímu personálu. Ten dělá, co může a věřte tomu, že když třeba v souvislosti s úzkostí vám bude hodně špatně, tak je tam přítomná sestra s patřičným výcvikem, která vám pomůže. Já jsem toho sedícím svědkem, takže co se týče CKI v Bohnicích, tak, tak můžu dát jenom pozitivní zpětnou vazbu, ale je to otázka, je to otázka asi toho, na koho jste, na koho jste zkrátka narazili. Když jsem prožívala roky existenciální nevolnost ze života, napsal jsem knihu Dům bez dveří. Je existenciální tíha to samé, co deprese? To je otázka, řekl bych, na profesora Jiřího Horáčka, který se zabývá existenciální tísní. A, a jenom tak, co jsem odposlechl, tak se domnívám, že existenciální tíseň je od deprese vzdálená, možná se někde protíná, ale tohle je opravdu odpověď, kterou by vám měl dát odborník. No, náš stream se pomalu chýlí ke konci, pokud máte ještě nějaký dotaz, který se týká prožívání deprese nebo i hospitalizace na, na psychiatrii, klidně napište. Rád zodpovím. No a jakmile skončíme, tak, tak vás bude čekat ta slíbená debata a po ní už v premiérově díl Anatomie deprese. Tak podíváme se, jestli, jestli, tady máme něco nového, případně jestli jsem něco, něco ne, neminul. Tady někdo píše, um, že extrémně zjednodušující říci, že příčina deprese je v mozku. Dnešní psychiatry se už dlouho snaží od takovéto biologicky deterministické kauzality upouštět. To už snad někdo, doufám, netvrdí, že příčina je daná jenom biologickými faktory. Uslyšíte to taky dnes v tom, v tom dílu, že skutečně Skutečně ne. Ale to, co se potom děje při, při depresi, a to už je docela něco jiného, ten samotný průběh, tak ten samozřejmě jako se odehrává na nějakém biologickém podkladu. Ale vidět jenom mozek a nevidět člověka je špatně. To, že k tomu někdo tak může přiz, přistupovat, tak to je samozřejmě jeho volba, ale asi bych to ponechal bez komentáře. Zkrátka tady s tím se nedá, než, než souhlasit tady s tímhle tím komentářem. Tak co tu máme ještě dál? Tak euh, není terapeut jako terapeut, někteří jsou velmi empatičtí, jiní neosobní, čímž většinou chrání sami sebe, poslouchat tolik osobních příběhů, depresivců. <laughs> depresivci <laughs> dobrý termín. Vyžaduje opravdu velkou trpělivost. A vycházejme z toho, že na druhou stranu pro tuto profesi se rozhodli a, a, a vybrali si. Ji. No, tak. Ale určitě, určitě to není jednoduchá věc a možná nepo, nebo určitě neprozradím mnoho, že i o tom a, a uslyšíte něco málo, něco málo v tom, co vás dnes čeká ještě dnes večer. Takže třeba se dozvíte, jak prožívají ztrátu pacienta někteří psychiatři. Tak, tady koukám, že už probíhá, probíhá paralelně debata mezi několika lidmi na chatu, tak ještě nechám chvilku na otázku nějakou závěrečnou a pokud se tam neobjeví, tak každopádně vám všem moc děkuji za sledování. Ještě jednou děkuji všem, všem podporovatelům a také těm, kteří, kteří nám pomáhali i jinak. Jejich jména s velkým díky Dáváme do úplného závěru dnešního, dnešního streamu. No a pokud by vás napadla eh, jakákoliv otázka, která souvisí s něčím osobním, myslím tím teď s prožíváním, eh, s prožíváním deprese nebo s léčbou, samozřejmě čistě subjektivní, prožívaná ne, lékařem, ne, ne, ne terapeutem, tak eh, klidně využijte adresu info zavináč eh, Ars eh, Anima. CZ, pokusím se odpovědět, pokud na to zvládnu najít tu, tu pravou odpověď. A dám poslední otázku. S jakými antidepresivy máte zkušenost? S antidepresivy SNRI. A zkušenost je taková, že mě pomohly při středně těžké depresi velmi dobře. A mimochodem, ještě jedno z témat, což je navázáno tady na to, na to, na tu otázku, kterému se budeme věnovat, a nevěnovali jsme se, tak je vlastně určitý soubor symptomů, s kterými se můžete potkat při vysazování antidepresiv. Prosím, ne, ne, nezaměňovat za Odvykací třeba syndrom při vysazování anxiolitik, jakými jsou třeba benzodiazepíny, ale i vysazování antidepresiv se kolikrát neobejde bez nějakých vedlejších efektů. Někdo to zvládne bez problému, protože se skutečně vyzdraví. To není žádná úzdrava, ale u skutečné zdraví, dostane se do plného zdraví, pak je možné antidepresiva vysadit zcela a neděje se nic, ale někteří lidé ty, ty, problémy mají. Tak a závěrem vám všem děkuji a technická ještě, že jakmile skončí v úvozovkách titulky, tak vlastně na našich stránkách už budete mít zpřístupněnou debatu, k níž jste zváni, debatu k premiérovému, premiérové části dílu o depresi. A přeju vám klidný večer, hlavně ať z toho povídání máte nějaký užitek.